My friends say, get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise. Get out of what you call home, your name is written in the sky. It might feel just like you're on your own, but baby, it's another lie. Remember you are me. I try to. Ahoj, my vás zdravíme u dnešního videa, u dalšího vlogu. Jakože oba jsme tu. A dneska nás čeká zelí krouhat a nakládat a nevím, co všechno stihneme, možná ho jenom nakrouháme, protože máme 10 hlav, ta hlava má asi 6 kilo a máme jich opravdu hodně, takže nás čeká tady stará kruhačka a půjdeme to nakrouhat. Eco bio od zahrádky. A říkali jsme si, že vás vezmeme s sebou, protože zavařovací videa a takové to syslení na zimu vás baví, tak proč do toho nejít? Tak jdeme očistit zelí. Jo, kuchyň máme pořád v procesu rozdělaném, ale nevadí to. Umem to nebo to odřít? Jsem sloupla listy. Já bych to rozpůlela na půl. A umej. Pak bych to když tak odkrájela. My friends say, get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise. Get out of what you call home, your name is written in the sky. It might feel just like you're on your own, but baby, it's not the lie. Remember you are me. I try to work, but it doesn't work. I try to say something, but there's no word. I try to justify my actions, less reactions. Namazali trošku sádlem kruhadlo, aby nám to hezky jezdilo. To hezky promaže. To bude hezky jezdit. Tohle. Ty vydržíš víc v tom řezání asi než já teď. A pak jsem začnu nabrachat ty prsty. To je nějakou směná dnes nějaký úplně. To bude bolet. Co to je to napůjka? Jo. To je tak nějaký napůjka. Já jsem si jet s tím, viď? Tam. Krájíme, skrouháme, stále pokračujeme. Tady máme 5 kg zelí, protože budeme dělat řepu se zelím zavařenou. To je úplně výborný, mám to od babičky. Já vám sem, když tak hodím do videa recept, jak to děláme. Vyfotím vám to nebo něco. A teďko jsme otevřeli z našich zásob, protože jsme nevěděli, jak to chutná. Zavařeného kapra. Vyuzeného. Vyuzenýho je zavařený takhle v celku. Nebobírali jsme to, aby jsme z toho nedělali nějakou šlichtu. A je to bez chybí. Jaký jsou reference? Úplně makrela je hadr proti tomu. A že doby nejíme. Ale... Dobrý. A na nějaký zobání? Nebo to je prostě pecko. Třeba uzenou pomazánku. Myslím si, že by víš, co by bylo dobrý. Že by byl dobrý i ten kapr. Tak to je jako peče mamka s tím kořením na másle. A taky ho zavařit takhle a udělat z něj tu pomazánku. Tak tam myslím, to makrela to je hnus proti tomu. A... Takhle to sice nevypadá, ale chuťově je to fakt skvělý. A zavařovala jsem to teda v tom americkém hrnci, jo, tam jsem to zavařovala, myslím, hodinu a půl, 90 minut. A kapři jsou z nechranic našich. No, kapři jsou vlastnoručně... Chycení vaší chytá ryby, takže chytil a... Ale, neškodný. Tak mám radost, že to je dobrý, že to dobře dopadlo, protože jsme už chtěli někomu dát skleničku, podarovat ho, ale když něco zavaříme, co ještě nevíme, nebo zkoušíme nějaké recepty, tak samozřejmě nejdřív to musíme ochutnat a doteďka jsme neměli na to vyloženě chuť a furt jsme potřebovali něco dojídat v ledničce, takže jsme ho až teďko otevřeli a asi dobrý. Tady do toho ještě vlastně tady loupu cibuli, to je naše domácí ze zahrádky, ale nemáme ji hodně, tak doufám, že nám to vystačí, protože máme cibule málo. A pak uvaříme řepu a zavaříme. Dej to do ledničku. A bezchybný.
Tak akorát tady dáváme dohromady odpad, který odvezeme slepičkám, takže otrháváme řepu. Máme tady čerstvý brambůrky, ještě nám zbyly nějaký hlavy zelí. Tady odpad taky odvezeme. A musíme vzít nějaké věci na druhém baráku, aby jsme to mohli dodělat a naložit. Tak máme nakrouhaný celý hrnec, tady jsme pokročili, už vaříme červenou řepu ve dvou hrncích a zelí, aby bylo měkký, protože budeme dělat červenou řepu s tím zelím, jak jsem říkala. A Venda bude tady mačkat zelí, protože má roupy. Tak, vezmeme kmín, tady mělo by přijít zhruba 20 gramů na 10 kilo. A vzhledem k tomu, že tady máme víc jak to, tak si myslím, že se nemusíme bát, ale Venda nechce tolik kmínu, takže budeme opatrný. Na 10 kilo zhruba by mělo přijít 200 gramů soli, ale mám tady teda 400 gramů soli a taky to tam asi nebudu dávat úplně všechno, protože a poněvadž to ochutnáme, jaké to bude. Takže přiměřeně, všechno my děláme přiměřeně, máme tady něco podle receptu na 100%. A teď to zamícháme, někdo do toho dává ještě cibuli, koukala jsem, že někdo do toho dává koprová semínka, ale my tam do toho nebudeme dávat už nic, protože cibuli nemáme a Vaškova taťka prý to dělal vždycky bez cibule. Takže premiéra zelí. Tak pojď, máš mi ty ruce. To jsem se umyl, ještě mám chvíli, jak to kape. No, tak kape mi to na zem. Nedělej mi pakárnu. Musí to uklízet. Pojď. Ty promačkáváš, hej? Hmm, ještě moc. Je to zveřejním na YouTube. To budu říkat, to tam nedávej, ale já jiný záběry mít nebudu. No, to prvně mi tam nedávej. Já jsi politicky činej, a ne youtubersky činej. To si bych musel zaujít Terezo. To nedám asi tvá rukama, ty mám prstama, co mě bolí pořád. Chce se domejít nohy. No to bude. Ale máš ještě hrnec zelí na zemi. No? No. No co s tím teď, když se mi to sem nevejde. Vejde, to si až potom, až to bude krát třikrát se šlápneš, ne? Něco vytýká a já nemůžu. Já mám sáčky na nohu. To je prekérní situace. Opři se o ten hrnec, ne asi. Já si jim kolenem ještě chci plyn. Ty vole, to je peklo. Tak to bude. Necháme, jsem se rozměl se. Krásný nový den. Máme nový den. My už jsme se včera neozvali, nějak mě to nenapadlo. Takže my jsme včera se zbalili jsme rybařinu, jeli jsme odvíz dětí babičce a mezi tím jsme ještě od 3 asi do 8 nebo do 9 chytali ryby. Já jsem potom utekla na chatu. A chytali jsme ryby, přespali jsme, teď jsme se vrátili a doděláváme tady teda buráček. Máme to v takovém velkém asi 25-litrovém hrnci. Tak máme buráček, to je červená řepa a zelí. A tady už nám kysá zelí, potřebuji umýt hrnce, všude něco. A sklenice si jdu teď opláchnout, takže si opláchnu skleničky. Stihla jsem si uvařit kávičku. Krásné dobré ráno, máme další den, máme neděli, dneska se nám vrací děti od babičky. A včera jsme se přivezli tu mrkev a petržel, takže jdeme teď zpracovat. Venda posekal nějakou trávu, máme asi 8 hodin a jel nakrmit slepice. A já mezi tím teda tady vylezu a budu očistit zeleninu základně a pak to musíme vydrbat a nějak zpracovat. It's kind of bittersweet, never thought I'd come back. It's been a while since I packed up my things and left. A recall is still
in my beat-up truck. I didn't look back, didn't give up. I got my first real kiss behind the coffee shop. Thought he was the one until we broke it up. Tady nám kysá zelí už dva dny pod kamenem, pěkně, tak doufám, že se podaří. Furt to chodíme kontrolovat každý den, jestli to je v pořádku. Tak to nám tady kysá takhle a tady jsem se dneska pustila do tiktokového nebo instagramového receptu, protože už dlouho jsem scháněla fetu a vždycky neměli nebo jsem ji neviděla v obchodě, takže jsem koupila fetu a udělám takové to, že se tam dá olivový olej, česnek, rajčátka, feta, určitě to všichni znáte, nebo můžete dát i balkánský sýr a posype se to libovolnýma bylinkama. A vzhledem k tomu, že já už jsem delší dobu na to připravená, tak to mám provencálské bylinky. Ty tam nasypu a mělo by se to půl hodinky na 185, pak se to rozmačká, smíchá se to s těstovinama a oběd by měl být na světě. A vzhledem k tomu, že nemáme děti a nevím, jestli by to jedli, jak to dopadne, tak jsem si říkala, že to udělám dneska, protože Benda ten je takový nenáročný strávník, takže ten sní úplně všechno, co uvařím, takže asi vařím dobře, aha, nebo není moc náročný. Tak, tohle to dáme do trouby, už se mi nahřála. Tady ta opice už se nahřála. Prdneme to do trouby. Nastavím tam 30 minut, ale ještě jako vůbec nevím jak, jo. To je zajímavý. Tady, aha, dobře. Nastavíme 30. A teď jako tam něco mačkat. Těžko říct takhle z hlavy. Plaj. 30. Oh. Uvidíme, tady máme ještě nedodělanou kuchyň. Tady přijde taková, si necháme udělat přímo od truhláře ještě takhle, takový víčko. Ale to nevím kdy. No, tak budem doufat, že se to bude odpočítávat. Já to za chvilku zkontroluju. No a když se to upeče, tak by se to mělo tak vidličkou všechno rozmačkat, včetně toho česneku a smíchat s těstovinama a jíst. Tak uvidíme, jestli to bude dobrý. Když tak za stálého míchání lejeme, víte kam. No a vypadá to dobře. Jelní pohodička pokračuje. Dáme vám takovej tip, jak čistit zeleninu. Pokud se na to chystáte a loupete to, škrábete to, tak stačí namočit zeleninu do vody, pak si vzít takovejhle rejžák nějaký, můžete i klasický dřevěný, ale aby byl dost jako pevnej. A pak už to jenom prostě očistíte od zhora až dolů a máte krásně očištěno, sem tam se něco odřízne, ale není téměř žádný odpad, žádné šlupky. Takže to je jeden tip. A druhý tip. A Venda tady háže opalovačku. Jak se opálit. A u toho trhá petrželovou nať, aby jsme nasušili. Jsem takový otrok. Seš otrok, protože to potom hodně přidáváme různě. Když nakládáme masa do polívek, do omáček. A jsem tak. Jsem zepředu. Zepředu. Jsem zepředu krásnej. Mně se líbilo takhle z profilu. A teď jsem se pustila tady do věšení prádla. Takže na střídačku, odpočinout záda od zeleniny. Opálit se. Nahra. Krásná práce. Ahoj. Taky tačí. Ahoj, zlato. Máme pomoct babice s taškama. Mám pomoct babice s taškama. Ahoj, kdo tam přijel? Co ty máš na hlavě, tolik berušek? Já. Probíhá tady. Hezky míchej, měj blbosti, jo? Tak. Sypa. Nemusíme. Já se tam mám. Koukni, jak to zpustou. Mačkej.
Tak ano, nemusíš. Já se dopustím tady do perníku. Mám ho vyzkoušený, osvědčený a je vážně moc dobrý. Jde to vidět, jak je ta stránka opatlaná. A tady to je povýbouchlo. Tady vládne asi anarchie. Děti strouhají, já jdu perník a teď jsme tady otrhali na zahrádce. Kvestky, máme tu na usušení petrželku, zbytek od oběda, tak to musíme, tady jsme vám nechali špagety na večer. Můžu jednu. My už máme večer, s Venoušem jsme dostrouhali zeleninu, teď tady myju sklenice a půjdeme plnit tenhle ten asi 50, možná 60 litrový hrnec zeleniny do skleniček, budeme to zavařovat v tlakovém hrnci zavařovacím. Přijde tam jenom voda a sůl plus zelenina. Zavaříme to, aby jsme nemuseli zeleninku mrazit nebo sušit. A potom do polívky na svíčkovou uděláme i nějaké větší skleničky. Tady mám jenom také půl litrovky, věkovky. Myslím si, že na takovou porci polívky to bude akorát. Ale nevím, jestli to ještě dneska stihneme. Takže jsem si říkala, že bychom se u tohohle vlogu s váma rozloučili. Doufám, že těch záběrů bude dost. Vždycky jenom, když jsem se vzpomněla, tak jsem vzala telefon do ruky. Protože když člověk potom takhle dělá, připravuje na zimu, zavařuje a běhá kolem dětí, tak je to takový náročný ještě myslet na to natáčení. Tak a takhle dopadl náš perník, který jsem asi před hodinou dopekla. Takže děti se dali k večeři, já jsem se dala ke kávičce, Venouš se dal ke kávičce a ty tady máme něco Vašíkovi do školy, k svačině a možná něco zbyde na snídani, tak to necháme takhle říct se vlastním životem do rána, uvidíme, co tam do rána zbyde. I recall it still.